Čau Spartani, vítejte u nového videa vašeho nejoblíbenějšího spartanského fanouškovského kanálu a dneska si zhodnotíme zápas Olomoucí, který jsme doma vyhráli 3-0. Nastoupili jsme do něj ve stejné sestavě jako proti Brnu, opět bylo sestavení 3-5-2 a vlítli jsme na ně stejně tak jako proti Brnu, bohužel jako žádný gol to nepřineslo, v tom Brnu se nám povedlo skórovat hned po nějakých 4 minutách. Jo. Tady jsme měli šance, měli, ale gol to nepřineslo. Nebyl. A potom se to tak jako znudnilo. No. To vlastně byla tak nějak první půlka. Ano. Byla v tempu, tam fakt jsme do nich furt jako bušili. A nic, no a pak jako i Olomouc to dost rozkouskovávala, zdržovala to, takže to tempo tak jako upadlo a z toho jsme brali vago. Nějaký 37. minutě vlastně utek za obranu Adam Hložek po levý straně a Julda se ho držel, no a Adam prostě pak křížně nahrál. Možná, že naštěstí, že to neskoušel sám. Měl by to těžký, jako na zakončování, tohle to bylo prostě jako jednoduchý. Takový, tohle bylo lepší řešení, prostě takový na jistotu. Juliš se nemýlil, takže 1-0 celkem pohodička. A zanedlouho potom přišel i druhý gól. Prostě odražený balón, že jo, od Olomoučáka ve vápně. Julda si tam tak jako odskočil. Tady ho ale musíme právě za tohle to pochválit, určitě. Protože on prakticky jako jediný hráč si tam odskočil, kdyby právě byl nějaký odražený balón, jak všichni byli tak nějak spárovaný s Olomoucí, ale jediný Juliš tam byl na penaltě, se štěstím se to k němu odrazilo, ale zase to zakončení bylo hodně těžký, ale trefil to perfektně. Velmi těžké, ale velmi přesné, prostřelil asi dva hráče, včetně pak ještě golmana, možná i víc, no. Jako dal to na sílu, ale vyšlo to jako prostě střelec, jak McVee, no. Takže 2-0. Kdo by to do něj řekl? Šlo se do kabin. V tu chvíli už ten zápas v podstatě jako byl asi jasný. Tam bychom to museli hodně posrat, aby se to tak jako zdramatizovalo, aby nám to vyklouzlo nějak z ruky. Jo. Naštěstí si myslím, že se poučili oproti tomu zápasu v Brně. A teď na ně vlítli i vlastně v té druhé půlce hned jsme je tlačili a taky jsme žádný gol nedali teda, ale tam, šance jsme měli. Tam to bylo, nebylo to zas takový tempo jako úplně na začátku zápasu, ale bylo to rozhodně lepší než právě jako v tom Brně, kdy vlastně druhá půlka ta byla úplně vyplá. Tady, když potom ke konci už taky to napadání nebylo tam tolik, tak furt si to ale pohlídali tu obranu, aby jsme nedostali žádný gól a ještě se nám povedlo jen dát na konci zápasu a byl to kdo jiný než Libor the Goat. Libor do góla, což je banáda, to je nádherné, my mu to přejeme samozřejmě, my jsme byli vždycky jeho fanoušci. A víme, že Libor je pro nás to nejlepší, co se nám kdy mohlo stát. Přesně tak. A my nechceme góly pro Adama Hloška, my chceme góly pro Libra. Jo, ještě když zmiňuješ Adama, tak ten gormetý asistence tam měl dvě další šance. A jedna byla offsideová. A nedal. A to stejně nedal. A tu druhou myslím taky ne. A potom tam ta střela z toho vápna nějak, no, takový jako v tom prvočku. Jo. To, tomu tolik nechybělo, ale gol to nebyl a potom ještě se nám tam napřáhnul Láďa Krejčí, což byla docela rána, ale šlo to poměrně doprostřed brány, takže gólman to vyrazil. Oni tam byly i dobrý ty hlavičky, Šiška tam měl asi dvě, Štětina měl. Jako ty centry tam lítaly dost, hodně, nebo hlavně od Bořka, který si myslím v tom zápase jako hodně přispěl tím přechodem do toho útoku, že jo, to opravdu to uměl prostě rozvíst, jak bylo potřeba případně prostě nacentrovat. Až tam vždycky na tu jednu akci, kterou až na tu zrovna. Až na tu jednu vyloženou, kterou posral,
tak jinak byl opravdu jako hodně dobrý. Jo, jako tam všechny ty jeho centry vlastně byly úplně přesný, že si to vždycky někoho našlo. A ono to je i tím systémem, který se teďka hraje, protože tam na každou standardku je u nich ve vápně prostě 8 lidí třeba. Chodí tam hodně stopeři a centrují to právě ty křídelní obránci. A hlavně si musí dávat pozor, což bylo hodně vidět proti tomu Brnu. Tady ty náznaky byly taky, ale už si to jako líp pokrývali, což jsou ty protiútoky z toho, protože když ten balon ztratí, tak prostě už se to valí. V tom Brně z toho ty šance měli, tady ne, tady tolik ani jako ne, ale opravdu jenom díky tomu, že to někdo zase jako doběh, jo, ale na tohle si samozřejmě musí dávat pozor, no. Tohle je fakt taktika, prostě dáme o jeden gól navíc, znamená hrnaně všichni do útoku. Hrnaně, no. Ale tak ono už naštěstí se i ta obrana zlepšila. Jo. To bude zápas od zápasu lepší. A zase teďka je otázka, sice jako Hansko se uzdraví, ale zase jestli se bude chtít Kotalovi úplně šahat do té sestavy, která vlastně se teďkon byla druhý zápas stejná, že jo? Ono se to asi jako, že jo, samozřejmě teď to není tak nutný točit, protože hrajeme jednou za týden, že jo? Přijde to. Až bude Evropa, bude toho víc, až bude Molka do toho, bude toho zase o něco víc. Takže ono k tomu těm točkám prostě dojde. Já si myslím, že si zahrajou všichni, zahraje si Plečatý a stejně tak Hansko, Štětina, Čelůstka, Liška, všichni. Když budou hlavně, ať jsou zdraví, ať to není o tom, že máme pouze jenom tři ty, že jo, stopery, jo. Že pak bychom stejně hráli na čtyři vzadu, že jo, to by nerisknul, že jo. No to ne, no, tak Plechatej a tyhle ty mladší borce ty může dát do Molkapu, že jo? Tam si nazbírají zkušenosti a hlavně nechá odpočinout hráče, který budou hrát normálně základ právě třeba do té Evropy. Tady zase tam někoho šouknul, že jo, byl tam, zahrál si Karabec, zahrál si Souček teď zase na chvilku aspoň. I Trávník si zahrál. Karabec tam šanci měl a to docela velkou, bohužel Hubník to zablokoval rukou. Rukou. A jednoznačná penalta, ale jakož Hubník přišel z Plzně. Oni tak ty rozhodčí jsou nebyla. Zvyklí prostě, no, jim to nepískat, no, takže penalta to nebyla. Ale kdyby se do toho nesral, tak si myslím, že Karabec mohl dát moc hezký gol, nebačkou, takhle. Vypadalo to docela nadějně, no. Škoda pro něho. Bohužel, no. Takže na závěr takový souhrn, takže celkově zápas byl dobrý. O tom svědčí vlastně máme furt dobrý držení míče. Jako byl zápas předtím, bylo tam nějaký 64%. Střely už to je taky lepší, tam to bylo stát nějakých 18 nebo 20 ku 4. 20, jo. No bylo tam hodně střel. Tak ono, když se do toho počítáš, jo, ty hlavy, ten Láďa, takovýhle různý pokusy. Láďa měl dvě, no. Jednu zabil a tu druhou, špěla, že šla do prostředka. No, takže funguje to. Já jsem se toho bál, tohohle z toho rozložení na ty tři stopery, ale funguje to. Za dvě kola máme 7-1 skóre, což je jako paráda. Jsme vlastně jediný se Slávkou, kdo vyhrál obě kola první. Takže i gólově jsme na tom dobře, jako samozřejmě je to Brno, je to Olomouc, která minulou sezónu úplně tak nějak jako neválela. Se jí nedařilo. Ale my doufáme, že to bude takhle pokračovat dál, i ta obrana, že si bude sedat a bude to takhle hlavně fungovat dál. Že zase pak nenastanou nějaký zmatky, když se trošku nezadaří. A ještě bychom si mohli říct nějaký tři nejlepší hráče, který se nám tak nějak líbili. No, takže, což už jsme tady vlastně prakticky řekli, ale tak. To je asi jako jasný, což bude Bořek Dočkal, což bude Julda a potom... Julda a potom... Adam, asi jo, asi to dáme Adamovi. No, jako ono to je těžký, protože v tomhle tom rozložení prostě v té formaci, tak tam musí makat všichni. On třeba teďka výborný Windheim na té straně.
Ten tam posílá super ty centry taky. Moberg. Dal i gól, no, Kalle Moberg. Moberg, no. Moberg je zraněný, no, tak když se vrátí, tak může zabojovat. No, tam uvidíme, jak tyhle ty, co jsou teďka zraněný, tak jak se zapoje, je to samý Láďa Krejčí, že jo. Tak to bude asi z dnešního videa všechno, my doufáme, že se vám naše hodnocení líbilo, budeme moc rádi za každý like, odběr a dejte nám vědět do komentářů, jak tenhle zápas hodnotíte vy a do příště se mějte pěkně. Čau.